Čau, Kmňouk, nazdar lidi, vítám vás u Bedury Tomb Raider. Já už jako prostě začnu se nějak vydat za to jídlo, ale na to jídlo, ale asi se divíte, že prostě nezačínám normálně od startu, ale ono to tam bylo strašně takový neprakticky, že se tam člověk prostě prdlej zvyznal. No zkrátka normálně, předtím jsme se skojili před tou bouří, tak to nějak musíme najít to jídlo. A jej, vražda, no jak jinak je to už zombie. A říkám, jestli je tady někdo vegetarián nebo nějaký ochránce přírody, tak snad se nedívá, poněvadž to má dneska blbý. Tady se budou hezky střílet jelení, jídlo tady žádný jiný není a dobíjet listy taky jak blbý, můžete mi to laskavě říct? No, asi nevíte taky, co? Říkám, nic jiného tady není, tak se střílet musí. Ty ještě, že není vegetariánka, ona je. Ještě se to nedá takhle na sobě, protože říkám, pak by se člověk daleko do té hry nedostal, protože se má nic slítla. Tuto video vlastně jenom zastřelněná, pokud se ještě někam dál dostanu a pak zase prostě ukončím. Tady co je to? Teď to vypadá jak nějaká scénka, jak by se dalo říct, jak Lara přišla ke svým oku, to mi připomíná prej, jak Maggie přišla, prej pak vám povím další příběh, jak Maggie přišla ke svému bludlíku, prej co by koupili z něho. Někdo tady je. Nebo je to z vysílačky, to já nevím. A nejdřív musíme nazbírat nějaký šípy, než vůbec to něco zastřelíme. A taky jsem už, jak jste si všimli, něco udělal s tím zvukem, že prostě to není tak potichu jako včera. Spíš to teda ne včera, ale v minulém videu. Spíš to podle mě nějak naopak moc řve zase. A všimla jsem si, že nebyly jak si vědět titulky, tak nevím, buď to budu číst, nebo ne, vyřešte si to jinak. Já vám řeknu jak. Prostě tak, že se na to koukněte na někoho jiného. Já to taky nedělám jediný Čech, jako jak jsem si všimla. Tak snad už budeme muset ještě najít jemný poslední šípek, no tady snad máme dost. Ty, já ho zastřelím už teď. Hej ty, stůj! Hele, tady kud krásně. Kurňa pix! Depa, zvládli jsme to, to bylo ku podivu celkem rychlý. Sorry. Žádný sorry, ne sorry, žádný omluvání tohle co není. No copa. Teď se nic jiného nemohla taky dělat, ne? No tak copa zase. To by si radši jela kůru ze stromu. To těžko, ne? Asi. To je divný, jen ty jelení mají celkem tvoje kuřeň a tu ten je nějaký slabý, to by se dalo říct. Jinou musím střelit ještě tam dohaně někde po lese a tu to stačilo jenom třikrát střelit a bylo. A jiný člověk střelí detrát a oni buď trajdají dál jak blbý. No tak jsme se do tábora, ale já nevím zase kudy, já jsem se totiž ztratila. No tak jo. Aha, to je z vysílačky. No tak já hledám. If you can learn to read the light in the stars, you'll always be able to find your way home. Nejdu nějak v tom kempu tady hlejst a pak už se prostě nějak v pohodě odpíchnu. Tak jsem ten leshop ani pořádně neprozkoumala, protože jsem to měla hned hotovní. Jindy se mi to fakt vždycky tak rychle nepojede. Bo jen jde o to taky, jaký jelena si člověk zvolí, protože jindy se mi pojede trefit lehkýho, což teda až teď, a jindy zase nějakého těžkýho, že to prostě nejde. Jen tak netrefit. Ne, já nechci nic, nezájem. To odejte tady hlenc. This is Conrad Roth, captain of the Endurance. We are shipwrecked on an island inside the Dragon's Triangle. Roth? Aha, dračí trojlen, říká jsem to správně. I remember the beach.
then it went black and I woke up in a cave. Tyjo, to vypadá jak hudba, Bůh ví, jaký strapek, že jo? Mrtvola, mrtvola, bože, bože. Jako by už jsme my jich neviděli. Ty vole, se jako děláš zranu, my si, že jako, že budeme hrát cokoliv poserou od kohou, to pak teda jako teda. Já jsem teda v pohodě, pak že jo. No to se mi to mluví, to se mi to mluví, když tady jsem doopravdy, tak že jo. To je to taky každému vždycky tak říká, to je to samý, že by to zaspíval líp. To se kritizuje z televize lehce. Nebo ještě když někdo říká, že ty to holky jistý hrajou totálně blbě a kleví. A přitom to, to se mluví zrovna tomu dobře, kdo neumí vůbec bruslit, no. Ha. No, když ty na tohle připravená, tak... No tak nebuď strápají na to prostě, no. To je ta hudba zase. No tak já si mám tady dostat do nějakého bungru. Teda, to tam sice napsaný není, ale mám prostě. Hudba, to jen taky ne. To je omamná hudba. To jsou sirény. Jo, jo, jsme v Řecku. Hele, boty v řenu. Hello? To je pas tohle. Is someone there? To je pas, je to pas. No, věře se zamknu asi, nebo ne. No ne, sice, ale stejně musíme se nějakou tajnou chodbu dostat dál. Vlastně, že by se tím dalo projít. No, teď nás zamknu, takže zpátky nemůžeme, musíme jedině předu. No takže jo, počkat, shift. To zní jako, kdyby to zpívala ta... No prostě nějaká ženská z Avatara. Já chci ale skočit dolů, vychytrácí. Jakože shiftem? Aha jo, jasně. Říkám, člověk z klaustrofobii by to něco pak vždycky, jako pak vždycky nepřežil, takže jo. To už by tam někde pic ho. Prostě po něm, no. No co bys asi dělala, že se ptáš zrovna mě? Teď já se nevím, co děláš, že řešíš ten dračí trojuhelník, ne? A taky si se musíš dostat, to jsme tady jako chceš kysnout, nebo co? Oh God, this is insane. Oh. Co to je? To je jak siréna. No takhle, vej, to vím taky, ne? Tak... To je nějaká ta arabská hudba, nebo nevím co. Ale nová výbava špiče. No tak rovnou si ty dveře krásně můžu otevřít. Jo, ženská, přece svět, už se tady tebe začíná hrabat normálně. To mě vždycky, když máš kantovačko, ty se ty prsty takhle vždycky dají nahoru, že prostě nemůžu mít dole. Ejo, sláva. No sláva, ale to ještě není konec. Součástky? No tak jo. Mám součástky už, já myslím, že ještě nemám. Že jsem tam vůbec dával ten zvuk. Teď jsem tu hudbu slyšel, to když jsem to tím nikdy neslyšel, já to vždycky měl tak potichu, teď to má aspoň pořád grády. Jako v kyně v podstatě. Ajajaj, blížíme se dokonce tu té pasáže, co jsem chtěla udělat. Já teď už myslím, že to jaksi bude další, protože jsem myslím, že bude trvat díl ten jelen. Ale aspoň mi nenapadne stojan. Jo, teď budou zamčený dveře i tady len vedle, že jo. To bychom tak byli uvězeni, ale úplně. Dobrý, jsme venku. Takže konec pasáže, takže nezarobíme se zase příště.